Takže nazdar lidi na YouTube, kecám. A tohle se budu dělat zřejmě dementi, ten ty uplácat hovadiny, ta rada. Zdar demente, já vím, že mě slyšíš. Já to tady No zkusím jo. zapálit, já ti to pak dám na YouTube a bude fun, a bude fun, a bude fun. Jo, ale ty Juhu. neumíš hackovat, já už kecám píčoviny. Hekoukovakovo, já to znám, hele. To je jasný. Koukej, jak hoří ta píča, to je nádherný. Ale na tom asi se bude dělat nikdo jiný, než ten, komu to je určený, tak já nevím, on prostě to nebude chápat, ale bude to sranda. Hej, oni ty TNTčka hoří a nebouchají, no konečně. Sláva bohu, TNT dělá boom. Jau. TNT udělal boom, juchu, zdar lidi, už mě to nebaví.